Vesnicí u potoka stojí v cestě Boží muka, žádný mi neuvěří. Před oltářem svíčky hoří, svátek má svatý Jiří. Čau kluci, tak já vás tady vítám na výpravě svatý Jiří. Jsem rád, že jste dorazili a pojďme zahájit. Tak jo, začneme pokřikem. Kdo nám to odstartuje, kluci? Přihlaste se. Super, tak pojď, odstartuj nám to. 3, 4. Ostříži jsme prima parta, zajím nás tvým pilně chváta. Super, tak jo, tak máme odstartovanou výpravu. A teďka, jelikož je sobotní ráno, tak co se dělá v sobotu ráno hnedka po tom, co se probudíme? Rozcvička. Jo, správně, dobře, Jaguáre, chválím tě. Tak jo, tak pojďme všichni. Oběhneme každý svůj barák kolem dokola třikrát, jo? Tak pojďme na to. No pojď i ty, Peggy, jedem. Tak jo, jsme trošku rozehnátý, ale pořádně, aby jsme se protáhli a připravili na dnešní den, tak si pro vás naše drahocené sestry s Tončou připravili takový videa na rozehřátí. Takže pojďme do toho. Jo, a odkaz je tady v popisku takhle pod tím videem, tady takhle pode mnou, jo, tak si to rozklikněte a jdeme na to, pojďme.